Stále více lidí napříč generacemi tráví čas na internetu. Nejvíce ohroženou skupinou jsou děti a mládež. Na síti jsou totiž připojeni po většinu dne. Ty děti v tom fyzickém světě se skutečně nechtějí bavit s cizími lidmi, bojí se, protože mají informace od rodičů o tom, že to nemají dělat a dodržují to. Ale v tom kyberprostoru na té síti ty děti nejsou takto ostražití a pokud je osloví někdo přes messenger ve hře, klasicky při chatu, e-mailem, tak ostražití nejsou a běžně komunikují. Mnoho rodičů i některé školy tak volí formu zákazu užívání mobilních telefonů či počítačů. Podle preventistů je však tento postoj kontraproduktivní. Pokud něco zakážeme, tak zdánlivě to dítě plní náš zákaz. Není na mobilu, není na internetu, ale to dítě touží potom tam být, takže si najde cestu jinde. A najde si ji tam, kde my nemáme kontrolu. Zatímco kdybychom mu dovolili ten přístup doma, tak víme, co dělá, můžeme ho zkontrolovat. Právě se proto rozhodla od ledna příštího roku spustit informační kampaň s názvem S nadhledem na síti, zaměřenou na nebezpečí spojená s užíváním internetu. Jako jsou například kyberšikana, zneužívání osobních údajů nebo podvodníci, kteří se skrývají za falešnými profily na sociálních sítích. Projekt je určen nejen dětem, ale i rodičům a učitelům. Budou to osobní setkání mezi třeba odborníky a samozřejmě našimi dětmi, mezi odborníky a dospělými lidmi. Budou to samozřejmě webové stránky, jiné komunikační kanály, určitě budeme o tom psát v časopise Pětka, ale třeba i ve zpravodaji Páťák. Tento projekt bude zahrnovat i přednášky s preventisty a odborníky. Více informací naleznou zájemci na webových stránkách dětstvíonline.cz. David Vilček, Televize Praha.